Čau lidi! Zvedáme obtížnost a dneska se podíváme na kvadratické funkce s absolutní hodnotou a jak vypadají jejich grafy. Jdeme na to! Jako kvadratické funkce s absolutní hodnotou označujeme všechny funkce, které tam mají kvadrat a, jak už název napovídá, absolutní hodnotu. Nenutně musí být ten kvadrat v absolutní hodnotě. To vidíme třeba tady. Princip toho, jak přijít na graf takové funkce, spočívá se v tom, že rozkucháme celý ten definiční obor pomocí nulových bodů absolutních hodnot, které v té funkci jsou. Tady máme jednu absolutní hodnotu a otázka je, jaký je její nulový bod. No tak fajn. Kdy se 1 minus 2x rovná 0? Tak 2x si přehodíme na druhou stranu, vydělíme dvojkou, no a vychází mi, že ta absolutní hodnota jako taková je 0 tehdy, když x se rovná 1 polovina. Fajn, takže v tomhletom bodě se ta absolutní hodnota láme, a při přechodu tohoto bodu se mění její chování. Pojďme tady postupně. Když x je menší než ta jedna polovina, takže interval minus nekonečno až jedna polovina. Jak ta funkce vypadá? Tak, x na druhou je mimo tu absolutní hodnotu, takže to zůstává stále stejné. Vyberu si nějaké číslo, třeba minus 10. Co se stane, když do té absolutní hodnoty dosadím minus 10? 1 minus 2 minus 10, to mi dá plus 21. Takže když dosazuju čísla odsud, tak v té absolutní hodnotě jsou kladná čísla a tím pádem se ta absolutní hodnota neaktivuje. Zůstává bez toho přidání znamenka minus navíc. Takže já ji jednoduše odstraním, ale bacha, stojí před ní minus, takže já tady dám prostě závorky. No a když závorku odstraním, tak mi vyjde funkce y rovná se x na druhou plus 2x minus 1. Dobře, pojďme na ten druhý interval, tedy na x, které jsou od jedné poloviny do nekonečna. Když dosadím desítku, tak 1 minus 2 krát 10 je minus 19, což znamená, že v tomto intervalu, v té absolutní hodnotě, vznikají záporná čísla. No a absolutní hodnota dělá to, že pokud tam je záporné číslo, tak přidá mínusko navíc, aby z té absolutní hodnoty vyšlo číslo kladné. Takže absolutní hodnotu tady odstraňuju tak, že před ní přidám jedno mínus navíc. Mínus a mínus se nám vyruší. No a tím pádem tady ta funkce bude fungovat podle vzorce x na druhou plus 1 minus 2x. No a já si to přehodím no prostě tak, aby to vypadalo jako kvadratická funkce hezky po pořadě. No a teďka potřebujeme tyhle ty předpisy zakreslit. Protože to jsou ale kvadratické funkce, tak víme, že ty se dobře zakreslují, když máme doplněno na čtverec. Takže pojďme doplňovat na čtverec. My si tenhle ten případ označíme jako A, tenhle jako B, ať se v tom dá zorientovat. No a jak doplním tohleto na čtverec? No dobře, takže je tady plusko, Tuhle minus jedničku si dám trošku bokem. No a vím, že tady potřebuju člen, který mi kopíruje vzorec a na druhou plus 2ab plus b na druhou. Evidentně ačko je x. -ko. No a když ačko je x, -ko, tak co musím dodat za b, abych tady měl 2x? No jedničku, protože to 2x už tady máme. Tím pádem potřebuju tady dopsat b na druhou. Bčko je jednička, no a B na druhou tím pádem je plus jedna. Protože jsem ale přičetl jedničku, tak musím jedničku i odečíst. Tím pádem tato funkce ve tvaru, který je doplněný na čtverec, má tvar x plus 1, to celé na druhou, protože a je x, b je jednička, no a tady mi vychází minus dvojka. Fajn, první doplnění na čtverec, úspěšně za námi. Teďka to druhé. x na druhou minus 2x plus 1. Opět to táhneme na vzorec, ale teďka je tady znaménko minus. Fajn. Já si tady tu jedničku trošku šoupnu bokem. No a potřebuji tady dodat člen b na druhou. Kolik je ale b? No když ačko je x, tak b musí být zase jednička. Tím pádem přičítám. B na druhou, což je jedna. Fajn, přečetl jsem jedničku, ale musím ji zase odečíst. Když tenhle tvar tedy zavřu, tak ta funkce bude vypadat takhle. x minus 1, to celé na druhou. No a tady se ty jedničky odečtou. Takže tohle je finish. OK. No a teďka jak to všechno narvat do grafu. Než bych se s tím tady pachtil ručně, a ono by to potom stejně vypadalo jako od pětiletého děcka, tak tady radši dáme hezký graf a teď si vysvětlíme, jak vlastně tady tyto dvě funkce do toho grafu přenést. Důležitý pro nás je ten bod x rovná se jedna polovina. To je nulový bod, ve kterém se vlastně mění chování té funkce. Ta jedna polovina, ta je zde. Když máme tady graf funkce x plus 1, to celé na druhou minus 2, tak to je parabola, která je posunuta o jedničku doleva a o dvojku dolů plně by ta parabola pokračovala sem dále, ale já ji tady vlastně končím, protože od té jedné poloviny dál už se ta funkce chová podle jiného předpisu. Takže nepokračuju tady tímhletím stylem, ale prostě končím tady v této jedné polovině. Dobré je taky si spočítat tu funkční hodnotu v tomto bodě, ať vím vlastně, kde mám vůbec pokračovat. Je celkem jedno, jestli si vyberu tenhle předpis nebo tenhle předpis nebo nějaký z těch nepřevedených na čtverec. Jo, klidně vlastně tady tenhle. Prostě vemu tu jednu polovinu a jedna polovina na druhou plus dvakrát jedna polovina minus jedna. Tak dvakrát jedna polovina to je jedna, jedna minus jedna to je nula a tady mi vychází vlastně jedna čtvrtina. Tato ta hodnota by mi vyšla stejně pro tenhle ten předpis. Ty kvadratické funkce v těch nulových bodech na sebe navazují. Takže hodnota tady tohoto bodu, jeho funkční hodnota, je jedna čtvrtina. No a potom o té jedné poloviny dále potřebuju tu funkci nějak navázat. No a navazuju ji tady tímhletím předpisem. Ta parabola se svým vrcholem je posunuta takhle o jednu doprava. No a vidím, že tady je znamenko plus, stejně jako zde, takže ty paraboly jsou jakoby dnem dolů. No a prostě tady už jenom navážu. U této funkce je v absolutní hodnotě rovnou celý kvadratický trojčlen. Logika při tvorbě grafu funkce je úplně stejná. Mě zajímá, jak se chová ta absolutní hodnota, kde jsou její nulové body. Dobře, takže řeším kdy se tenhle ten trojčlen rovná 0. Když dosadíme do vzorce na kořeny kvadratické rovnice, tak mi vyjde, že tahle ta kvadratická rovnice má dva kořeny, jeden je 1 a druhý 3. No a kořen znamená, že se to rovná 0, tím pádem tyto kořeny jsou i nulovými body této absolutní hodnoty. Fajn, takže už vím, v jakých bodech se mi mění znamenko vnitřku té absolutní hodnoty. Tím pádem, Mám dvě možnosti teďka, jak to vyřešit. První je ten početní. Ten znamená zase rozkuchat ten definiční obor na tři intervaly teďka. První bude od minus nekonečna do jedné, ten další od jedné do tří a ten třetí od tří do nekonečna. Když vemu třeba nulu, jo, tak nula na druhou minus 4 krát nula to je furt nula, plus 3, tak to je kladné číslo, je to trojka, a tím pádem vevnitř je kladné číslo, absolutní hodnota se neaktivuje. Druhý interval, tedy od jedničky až po trojku, tak vemu třeba dvojku. 2 na druhou je 4, minus 4 x 2 to je 4 bez 8, to je minus 4, plus 3 je minus 1. V tomto intervalu ta absolutní hodnota má vevnitř záporná čísla, tím pádem musí se aktivovat, musí tady vyskočit mínusko před celou tu absolutní hodnotu. No a tím pádem se mi změní znamenka uvnitř té závorky. Takže tady bude minus x na druhou plus 4x minus 3. No a když vemu ten poslední interval od 3 do nekonečna, tak můžeme vzít třeba čtyřku, 4 na druhou je 16, minus 4 x 4 to je 16, minus 16, takže 0, plus 3 je 3. Takže tam máme kladné číslo, absolutní hodnota se neaktivuje, takže žádné mínusko tady nedávám. OK, mám ty tři intervaly, vím, jak se tam ta kvadratická funkce chová, a abych mohl zakreslit tyhle ty grafy, tak potřebuju doplňovat na čtverec. Máme tu trošku usnaděnou situaci, protože. Tady a tady ty funkce jsou popsány úplně stejným předpisem, takže to doplňování budeme dělat jenom dvakrát. Když vemu tu první a třetí funkci, tak x na druhou minus 4x a trojku si dám trochu bokem. Pokud a je x, tak co musí být b, abych tady měl 4x? B musí být dvojka. Tím pádem tady doplňuju b na druhou. A B na druhou, dvě na druhou, to je 4. Fajn, přidal jsem 4, tím pádem ji musím odečíst. A když tenhle ten výraz stáhnu, tak máme tvar x minus vlastně to B, což byla dvojka, to celé na druhou a 3 minus 4, to je jedna. OK, první a třetí funkce už je ve tvaru, kdy máme snadnou úlohu při zakreslování. Máme tady ten čtverec. No a teďka ten druhý. Ten bude trošku těžší, je tam znamenko minus. Takže minus x na druhou plus 4x minus 3. Z těch prvních dvou členů si to minus vytknu, protože o něm víme, že nám dělá celkem dost potíže při tom uzavírání. Takže vytknu ho z těch dvou členů, tady vznikne plus, tady minus. Teďka pokud máme a na druhou x na druhou a tenhle ten člen minus 2ab, no tak co musí být b, abych tady dostal 4x? No tak pokud a je x, tak b musí být zase dvojka. Přidávám zde b na druhou, no a to musí být plus 4. Teďka pozor, já jsem tu čtyřku nepřičetl, ale díky tomuto minus jsem ji vlastně odečetl. Tím pádem pro zachování původní hodnoty toho výrazu potřebuju čtyřku přičíst. Takže píšu plus čtyři. No a teďka, když ten výraz zavřu, tak tady máme minus x minus 2 a tady máme, jo, ještě celé na druhou a 4 minus 3 je plus 1. OK, máme ty výrazy, které nám popisují chování funkce a můžeme to zakreslit. x, y. No a prvně zakresleme tady tuto funkci, která popisuje chování té funkce od minus nekonečna do jedné a od tří do nekonečna. Je to parabola, která je posunutá o dvojku doprava a o jedničku dolů. Tak, tady má svůj vrchol. A kdybych ji zakreslil, tak ona bude vypadat... O, nějak takhle. Poušvih je v tom, že ta její prostřední část musí být vymazaná, protože ona vlastně mezi jedničkou a trojkou, ať už je to teďka kdekoliv, se chová trochu jinak. Takže zkusme na to trošku jinak a lépe. Vypočítejme si hodnoty v bodě 1 a 3. To vlastně ani nemusíme, protože víme, že to jsou přesně nulové body. Já když do té absolutní hodnoty dosadím jedničku a trojku, tak vidíme, že dostaneme nulu. Tím pádem ta funkce má tady tuhle hodnotu a tady taky tu nulovou hodnotu. No a jak jsem kreslil předtím, tak vím, že ta parabola má tady jednu větev, tady druhou větev a kdyby tady nebyla ta absolutní hodnota, tak ona by šla takto. Ale protože tady ta funkce se bude chovat trochu jinak, tak ji tady nekreslím. Fajn. Teďka vemu ten druhý předpis a ten má zase vrchol posunutý doprava o dvojku a tentokrát o jedničku nahoru. Což máme zde. A díky tomuto minus je ta parabola jakoby dnem vzhůru. Takže zhruba takto. Ale ty větve od jedničky doleva a od trojky doprava už tady nekreslím, protože tam se ta parabola chová jinak. Takže kreslím pouze tady tuto část. Druhá varianta, jak tu funkci zakreslit, by byla ukrytá v tom, že já bych zakreslil tu parabolu, která je v té absolutní hodnotě. Já měl bych vlastně ten posun o dvojku doprava a o jedničku dolů. No a co mi ta absolutní hodnota říká? Ona mi říká, že ať už tady je kladné nebo záporné číslo, tak ta absolutní hodnota z toho udělá číslo kladné. To znamená, jinými slovy, všechno, co by bylo záporné, bude kladné. Takže já bych všechno, co je pod osou, otočil nad osu. A měl bych tady tento graf. Pokud se chceme přesvědčit na nějakém hezčím grafu, tak tady máme kontrolu, náš vypočet sedí. Ta logika s tím převracením kvadratické funkce kolem osy x funguje pouze tehdy, pokud Všechno, celá ta parabola, celý ten kvadratický trojčlen je v absolutní hodnotě. Pokud bych měl třeba funkci absolutní hodnota z x na druhou minus x plus 2x minus 1, třeba, tak na něj už tuhle logiku aplikovat nemůžu, protože je tu část, která vlastně vůbec není ovlivněna tou absolutní hodnotou. V tu chvíli bych postupoval podle tohoto schématu, tedy rozkuchal ten definiční obor podle nulových bodů, zjistil, jak se tam ta funkce chová a potom postupně nakreslil dané paraboly. Díky moc za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ funkce ještě více procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů na funkce. Je tam opravdu hodně příkladů a to je jak na kreslení grafu funkcí, lineární, exponenciální, logaritmické, tak úlohy na zjišťování vlastnosti funkcí, nebo určování definičního oboru, inverzních funkcí, nebo funkcí s absolutníma hodnotama. Prostě všechno, co potřebuješ, ať už na písemku, nebo na maturitu z matiky. Měj se.